Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady s Horym a Michalem. A Hor je tady jako novej a je vlastně novej na mém kanálu. Je to vlastně ten, no je to prostě Hory, ale nemá kanál. A je to ten kluk, jestli můžete se kouknout na Michalův kanál, Show Me Nosa. To je ten kluk, co si narazil koule. Takže to jste mohli teďka poznat podle jak se směje. Hoši, ty jak jsi tady novej, Hory, tak dej tady, jakou mapu chceš. Klikni, ne. 47. 47, dobře, tady tohle jsem už dával, tohle už jsem myslím skákal, ale není to na mým kanálu, já nemůžu skákat nebo co? Já jsem vyšel ze cviku normálně, hoši, ne, co to je? Pojď, Hory. Musíš takhle, doprčit, Hory. Pojď, dělej. Hory. Ne! Utíká. Jsem tu. Doprčit. Já nic. Ne. Dobře, hoši, dobře. Ne, já nemůžu být poslední. Já normálně jsem tady točil parkour, kde to nikdo nedal prostě. Lukáš to vzdal. Super, au. Au. Au, kámo. Dobře, lidi, přemístil jsem se na první místo. Ale prlaj. Ne? Tak prej ne. Kámo. Já to tady dávám Šicovi. Ne, teď jsem... Easy. Kámo. Ne! Co to je? Aha. Nice. Já už vím, co tady je. Ne. Kurně. Hej, kámo. Ty mě zducháš. Kamo, ale ty zabíráš tady místa. Ty strašně zabíráš. Tak uhni. Tak musíme po jednu, já jsem byl tady první. A co? To nic neznamená. Kamo, můžeš jít Hej, no to pryč. jsem tady ty, Ondro. Táhni. Ne, Michale, a i ty táhni, já jsem tady byl první. A co? Kámo, kvůli vám tady mám strašně moc úmrtí. Vy jste svině, hej? Hoši, pomalu. Pomalu, pojďte tam, nechte to teďka na mě. Ne, ani náhodou, já jsem tady byl první. Kámo, já mám 50 úmrtí, je to normální. Ne, ty jsi mě zpomalil. Nechce to teďka. Hej, Ondro, teďka nech na. Klidnili jsme se. Kámo, 70 úmrtí. Nice. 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 Lidi, zase vedu, zase jsem ve vedení. Kurňa. O ne, nebo. Doprčit, ne, já jsem skočil, no. Ondra nás dohnal.
hory. To není Ondra. Ještě jako dělám. Nice. Hoši, mám to vyhraný. Čau hoši, jdu do cíle. Ha! A jsem v cíli. Nice lidi, jsem první. Což se dalo očekávat. Hej, už jsem končil. Už Jo, je tady. No a teď budeme muset čekat na Ondru. A je tady už Ondra, už to dokončil, takže teď, hoši. Vybírám mapu já, jako druhý. Ještě já se jmenuji Ondra, protože tihle neumějou držet pec, takže on jmenuje se Ondra. On se teda jmenuje Ondra, no, ale budeme mu říkat hory. Já už teďka já vybírám, poté hnedka 166 vlevo nahoře. Tak to je ale, to je easy A mapa. jo, to už jste točili, to už jste To už jsem točili. několikrát točil. Tak to je jedno, kámo, jdem na to dál. Au, kámo, co to bylo? Dvě No, tak to je mega easy, já jsem u toho fandu strašně narageoval. Já jsem tady ani, můj rekord je, že jsem tady ani jednou neumřel a dodělal jsem celou mapu. Protože tady tohle jsem hrál pořád. Tuhle. Nehráli jste to i ze Storym? Jo, se storym, ale my jsme to nevydali. My jsme to se storym nevydali, protože to bylo, spíš jsme tam dělali jakože srandu a tak. Ale story v tomhle byl dobrý, on byl přede mnou najednou, ale pak jsem ho dohnal, on se zasekl u pekla a já jsem šel znova celou mapu, měl jsem 2 úmrtí a dohnal jsem ho, ale nevím, co mě teďka tady překáží. Hej, sorry, já nízko a Michale, ale nedám to. Já jsem dal nevím, druhý checkpoint. Mám 5. Ne, první. Pojď, to dáš, ježíš. Já už jsem tady u peklíčka. Já už budu taky. Já bych čekal teda na Horyho. Pojď, ježiš, Hory, já tě tam vidím. Pojď. Tam nejhorší je, že tady je bariéra. Já se potom odteď nemůžu dostat. Pojď, to dáš. Takový ten film, ne? Když se snaží. Pojď, Hory, jo. Jo. Dobrčí. Jo, ale dal si checkpoint. Dobře, ale já to budu skákat. A už je tady! Tak, lidi, kdybych se nezastavil, tak bych byl první samozřejmě. Kámo, ale prostě to neskáče. A Story je první. Teda, Hory je první, já si to spletu pořád. Dobrý, Oši, peklo. To je peklo. Ne, spadnu do lávy. Já vím, to je teda peklo. Mám 10 úmrtí a hoši, už jdu asi do konce. Počkat, ty jsi už dokončil to peklo? Jo. Jakože ještě ne, ale... Ještě ne, ale že už to dokonču. A mimochodem mě Michal teďka dohnal. To je jasný, že jo. Nice, mám 9. checkpoint. A já už jdu ke konci.
Hoši. Lidi, schválně napište do komentářů, kolikrát si myslíte, že v tuhle chvíli Ano, mám vyhrál jsem, ano. Takže lidi, mám jich 45. a já jsem zase vyhrál. Aj, vyhrál jsem, ten druhej. O, Au, on ten si to druhej. takhle vypustí nahoru, koukej. Oh shit, kamo, kde to jsem? Ale zase jsem to dal a Bondra je znova dole. Jaká bondra, kdo to je? Takže zase budeme Bondra Zase se budeme jmenuje muset to čekat. Lidi, zase budeme muset čekat na Ondru, takže se vám ozvu, až to dokončí. Takže jo lidi, my se s váma loučíme u tady toho videa. Vlastně Ondra to ještě nedoskákal vlastně. Ještě se tam trápí, ale my už se s Michalem tady s váma loučíme a i s Horym. Takže hezký den vám přeju a u dalšího videa čau čau. Čau, čau. Tak.